Vítejte u dalšího sladkého receptu. Upečeme si cukrový s názvem arašídový ježek. Je z mojí kuchařky Helenčino pečení zámecké cukroví. A než se pustíme do přípravy těsta, tak si pomleté arašídy prosejeme přes nějaký řičí cedník. Ty prosáté jemné arašídy použijeme do těsta, které se nám tím pádem bude lépe vykrajovat, a ty větší kousky, které nám zůstanou v cedníku, použijeme na bodlinky. A při vykrajování budeme dávat vykrajovátko často do mouky, aby se nám potom nelámalo těsto v místě, kde je čumáček. Tak a pojďme se už pustit do pečení. Na arašídové ježky potřebujeme 350 g polohrubé mouky, 120 g moučkového cukru, 200 g másla nebo toku, 150 g nesolených mletých arašídů, půl sáčku prášku do pečiva, jedno vejce, špetku soli, rybízovou marmeládu, moučkový cukr, nesolené sekané arašídy a tmavou čokoládovou polevu. Ze všech surovin vypracujeme těsto, které necháme v chladu odpočinout. Vyválíme a vykrajujeme ježky se středem i bez něj. Klademe na plech vyložený pečícím papírem. Ve středně vyhřáté troubě upečeme. Vychladlé tvary bez středu potřeme marmeládou a přilepíme tvary se středem. Bodlinky namočíme do čokoládové polevy, pak do jemně sekaných arašídů a položíme na mřížku. Po zaschnutí čokolády zlehka posypeme moučkovým cukrem. Tak a to je vše. Viděli jste, že recept je jednoduchý, že to zvládne každý. Já se budu těšit na vaše komentáře, kde mi můžete napsat třeba, jak se vám vykrajovalo, jestli vám těsto nezůstávalo v čumáčku. A mějte se krásně, užívejte si předvánoční atmosféru a hlavně pečte, tvořte, bavte se.